To světlo je moc ostrý. Tak, prosím. Díky. Španělsko. Argentina. Takhle Superk se omluvil, má své trenérské povinnosti, přehodil se mu trénink bohužel na odpoledne, ale viděli jsme živě po telefonu, vsadil horkou sázku na Kamerun, kurz 1:200, takže zajímavý tiket, horký tiket, mám ho v kapse. Bude se mi špatně vyndavat, když bude hrát Německo-Kamerun finále. Zaměnil pan Zuchopárek.